opravdu? No, Aha. jenom panu. No to jsem vůbec nevěděla. No. No, to je pro mě novinka úplná. To auto, jede a to potom padne a to bude mít bebínko. Že by diagnóza alkoholik? Zpěvačka Míša Masková má v 9. měsíci těhotenství zvláštní starosti. Místo, aby se chystala do porodnice, s bříškem nafotila akci. Prací fotografa Jakuba Ludvíka je nadmíru spokojená. Rodit chce ve Vrchlabí, ale neplánuje zůstat dlouho v klidu. Na mateřské totiž podle všeho nezůstane. Tuto pro mnohé příjemnou povinnost přenechá Honzovi. Bývalá členka dívčí kapely Holky Klára Kolomazníková se po roce rozvádí. Své důvody